Vítám vás lidi u nového dílu z naší série Kdo by vyhrál, ve kterém se podíváme na fiktivní souboj dvou charakterů a podle síly, zkušeností a taktéž dovedností si určíme, kdo by vyhrál v čestném souboji jeden na jednoho. Dnes máme na jedné straně druhého nejmocnějšího mága, který kdy existoval hned po královně Ašaře a byl posledním strážcem Tirisfalu a jmenoval se Medivh. Zatímco na druhé straně máme toho nejmocnějšího smrtelného černokněžníka, který kdy existoval, a tím je Gul'dan. Jako první než ale začnem, chtěl bych upozornit na dvě věci. A tou první je, že tenhle souboj by se odehrával na rovné plošině. Můžete si představit tu, kde bojoval Garrosh proti Thrallovi? A to bez vědomosti Medivha a Gul'dana, takže ani jeden z nich by se nemohl připravit. Jako druhá věc, na kterou bych chtěl upozornit je, že bereme Medivha, když měl v sobě duši Sargerase. Takže budeme počítat s plnou silou máguse Medivha, zatímco jeho schopnosti jsou posilněny Felem. Na druhé straně máme Gul'dana, který bude taktéž posilněn, a to především sílou z takzvaného Nightwellu. Tohle je mocný, nyní skorumpovaný zdroj arkanické magie, který se nachází ve městě Suramar. Tenhle souboj bude rozdělen do čtyřech různých kategorií, podle kterých budu hodnotit, a tím bude zbraň, síla magie, styl boje a celková zkušenost. Takže už to nyní nezdržujeme a pojďme se vrhnout na dnešní epizodu. Jako první se podíváme na zbraň a tím bude legendární holem Medivha, která se nazývá Atiyesh. Tohle byla legendární zbraň předávaná z generace na generaci těm nejsilnějším mágům Kirin'toru, kteří se nazývali strážci Tirisfalu. Tahle zbraň se postupem času dostala do rukou samotného Medivha, který ji poté měl používat po hodně dlouhou dobu, dokud nakonec neskončila v rukou posledního učně, kterého měl, a ten se jmenoval Khadgar. Nyní tahle zbraň měla takovou sílu, že když byla uzavřena v Dalaranu poté, co Medivh byl zabit, a mágové Kirin'toru se museli postarat o tenhle mocný artefakt, proto ho uzavřeli do magického arkanického vězení. Úplně každý mák až na jednoho, který se jí pokusil dotknout, byl o něco později zabit. A tenhle mák, který dokázal přežít styk s touhle mocnou holí, byl urozený elf, který se jmenoval Tarsis Kil'mordir. Tohle jenom dokazuje nesmírnou sílu téhle hole, která byla o něco později uzavřena a hlídána mágem Kirin'toru, která se jmenovala Angela dos Santos. Na druhé straně máme poté mocnou holi černokněžníka Gul'dana, o které bohužel nic moc nevíme. Ve skutečnosti tahle hole není ani často používána, jelikož Gul'dan se především spoléhá na svoji magii a svoje schopnosti. Hole totiž slouží především na to, aby posilnili magii určitého čaroděje, který používá zrovna nějaké kouzlo. A pokud jste právě mistry určité magie, čímž Gul'dan je Felu, tak pokud by se nejednalo o nějakou legendární zbraň, jako byla třeba samotný Atiyesh, tak mu vlastně nějak nepomůže. V tomhle případě musím dát bod Medivhovi, jelikož nejenom, že nese zbraň, ale taktéž má tuhle legendární zbraň Atiyesh. Jako druhá věc, na kterou se podíváme, je právě jejich čistá síla magie, kterou využívají. Na jedné straně máme Medivha, který využívá svoji sílu podobně jako Khadgar. Jeho síla je mnohem větší než ta Khadgarova, zatímco na druhé straně jsou to právě zkušenosti, které má od ostatních strážců Tirisfalu. A to je důvod, proč ji umí opravdu sofistikovaně používat v boji proti svým nepřátelům. Kromě toho má taktéž v sobě část Sargerase, která mu ještě více posilňuje jeho magii a taktéž ho dělá černokněžníkem prakticky, jelikož může používat fel magii. Bohužel tohle nějak neovlivní boj vzhledem k tomu, že zkušenosti s fel magií se vůbec nevyrovnají těm Gul'danovým. A proto zůstaneme u staré dobré arkanické magie bez jakýchkoliv elementálních vlivů. Na druhé straně poté máme Gul'dana, který používá fel magii do jejího maximálního potenciálu. A i přesto, že nemá takové kapacity, jako měl třeba Archimonde anebo Kil'jaeden, jeho magie je dovedena do úplné perfekce. Je tak silná, že by se dokonce dokázala postavit samotnému Medivhovi, a o to vlastně tady právě jde. Ale na druhou stranu, jak asi všichni víte, fel magie je mnohem silnější než ta arkanická a v případě, že jsou oba dva vyrovnaní a jeden prostě používá arkanickou a druhý fel magii, fel je jednoduše silnější. Na druhou stranu, než budeme skákat okamžitě do nějakých výsledků, musíme si taktéž brát v potaz, že Medivh má mnohem lepší metody, jak používat arkanickou magii, zatímco jeho část ovládání felu se nemůže rovnat té Gul'danově. Bohužel tohle nepatří sem, ale spíše do stylu bojování. A k tomu se dostaneme v okamžiku, jelikož nyní porovnáváme čistou sílu těchto určitých mágů anebo vlastně černokněžníků, a proto bod musím dát definitivně Gul'danovi. Jako další kategorie, na kterou se podíváme, je právě tenhle styl boje. A tady by se dalo hodně polemizovat, jelikož Gul'danův styl boje je úplně odlišný od toho Medivhova. Ale pojďme si to trošku víc do detailu rozebrat. Jako první se podíváme na Medivha. Medivh využívá svoji sílu, jak jsem již zmiňoval, podobně jako Khadgar. I přesto, že má opravdu hodně dobré schopnosti a dokáže ovládat více aspektu jeho magie, je to právě perfektní časování, perfektní ovládání všech různých tříd arkanické magie a úžasná schopnost využívání téhle magie v otevřeném souboji proti svému protivníkovi.
Tohle by mu opravdu pomohlo, jelikož Gul'dan bojuje trošičku jinak. Přestože Gul'dan se dokáže postavit svému protivníkovi v souboji jeden na jednoho v otevřeném poli, je to především skrývání a triky, které používá na to, aby ho porazil. Nyní o Gul'danovi by se dalo říct, že je silnější a že má mnohem lepší taktiku, vzhledem k tomu, že vlastně zaútočí na svého protivníka jenom když si je jistý, že vyhraje. Tohle bylo perfektně znázorněno v audiodramatu, které vydal Blizzard, kdy vlastně Maiev společně s Khadgarem pronásledovali Gul'dana do hrobky Sargerase a on využíval právě těchto triků a schovávání na to, aby je porazil. Konec konců, co se ale týče otevřeného boje, i samotného Gul'dana jsme viděli bojovat proti Maiev a taktéž Khadgarovi, když byli v otevřené místnosti a téměř by je oba dva porazil, především díky tomu, že taktéž později dostal sílu Kil'jaedena. Bohužel tahle síla není zahrnuta do tohle boje a taktéž počítáme, že tihle dva se setkají na otevřeném poli a o to právě jde. Nyní otázkou je, měl by Gul'dan porazit šanci vůbec Medivha? Ano, měl by šanci, ale musel by mít štěstí a především znát svého protivníka, jelikož to je právě slabina, které využíval Gul'dan, když bojoval proti ostatním. Na druhou stranu, jak jsem říkal, Medivh by se nejspíše dokázal vypořádat se všema trikama Gul'dana a proto by ho porazil. A tím pádem, i když bych chtěl dát remízu, musím dát bod Medivhovi, jelikož je o něco silnější. A i přesto, že je o něco silnější, co se týče čisté síly. Tohle bohužel nespadá do téhle kategorie. A nyní se pojďme podívat na poslední kategorii a tím bude zkušenost. Nyní zde by se dalo hodně polemizovat, jelikož Medivh má především zkušenosti z toho, co mu bylo dáno. Byl to právě fakt, že duše fragmentu Sargera se posunula jeho matku Eigvin a tomu poté dal nějaké zkušenosti, když se to přeneslo na Medivha. Medivh následně poté, co se probral z komatu, bojoval proti orkům a to bylo vlastně tak všechno. I přesto, že je to pouze člověk a jeho život byl opravdu krátký. To, co si prožil do tohle bodu, ve kterém ho berem, což je samozřejmě než byl zabitý Garonou, Lotharem a taktéž Khadgarem, je opravdu málo. A proto nemůžu opravdu moc toho říct o jeho zkušenostech. Na druhé straně poté máme Gul'dana, který byl původně na planetě Draenoru a poslal celou hordu pomocí portálu do světa Azerotu. Tenhle ork bojoval především proti lidem. Později bojoval proti démonům a nakonec se přidal k démonům. Tohle znamená, že tenhle ork má o něco více zkušeností, ale na druhou stranu vezmeme si, jak by tohle bylo vlastně účinné proti Medivhovi. Oba dva jsou si poměrně rovní, co se týče zkušeností, jelikož přece jenom Medivh bojoval proti orkům a orkové neboli Gul'dan bojovali zase proti lidem. I přestože Gul'dan má o něco více zkušeností, především z jeho planety Draenoru, musím zde dát remízu, jelikož tohle by mu vůbec nepomohlo v boji. A tím pádem, když tohle máme uzavřené, pojďme se podívat na finální skóre. Máme zde dva body pro Medivha, a to ve zbraní a taktéž stylu boje. Poté zde máme jeden bod pro Gul'dana, co se týče čisté síly a nakonec zde máme jednu remízu, co se týče zkušeností. Jaký je můj finální verdikt? V tomhle scénáriu Medivh by definitivně dokázal porazit Gul'dana v souboji jeden na jednoho, když nemáte vůbec nic v okolí a máte pouze otevřenou plochu. Na druhou stranu Medivh by mohl být poražen, kdyby se jednalo o nějaký moment, kdy Gul'dan ho právě přepadne. A i přestože Medivh by se poté dokázal bránit, kdyby to na něm způsobilo nějaké poškození, nějaké ranění, byla by to právě tahle slabina, které by později Gul'dan využíval a nakonec ji použil na to, aby porazil samotného Medivha. Co se ale týče vyrovnaného boje na otevřeném poli, jak jsem již říkal, Medivh by vyhrál a tohle může být trošičku nevyrovnaný fight, ale opravdu více lidí tohle žádalo a proto jsem se rozhodl, že to natočím. Tak či tak, tohle bychom měli rozhodně všechno, co se týče téhle epizody a proto se můžeme vrhnout na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak tedy můžete zanechat dislike, napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.